Nehodná, nehodná. To je roztomilý. Co jsi neděláš, matko? Ale by mě to nevadilo, že ho volizovala. Do voka jíšť. Vilém šťouchnul Bínu do voka. Markéta ignoruje. No, ty jdeš škrtit, ty Jašikulka, no. Markéta, on tady hrozně pracuje se psama, ty vůbec nekoukáš. Taky no. Bíno. Bína mi vojíždí štěně. A Vila chce taky. To bude dobrý video. Musíš je trošku zpracovat, Vilíku. Trošku je třeba šťouchni, nebo tak. Štípni. Byla by vlčí dítě, jak je opatlanej, viď, no. Ale má radost. Tady odsaď se nedá odejít. Já musím jít do práce. Já už musím jít do práce. Za hodinu vstávám. Míšo, pojď už domů. Nevojížděj mi furt. Bíno. Ahoj. Ahoj. Kuki. No. Ty jsi krásnej. A neber mi to furt. Co teď? Takže jenom bubny normálně si můžeme půjčit, viď, a ať si vezme činely, viď? Jo. Jo? To bylo legrační, to byla sranda, co ti to dělaj? Nevojížděj jí furt. Bíno. Ale Bína se... Psycho-e-maily, co mi zase začala psát Kratochvílová. Bína se schovala už před štěnětem. No jasně. Ale jde tam za ní i Vilém. Hezky, no. To nevyšlo. Už jsou obě. Už jsou tam obě. Už jsou tam všichni tři. To chce jít taky za nima, no. Možná si myslíš, že je pejsek taky. Bíno, hodná buď.
Otravujou jí.